Vítám vás u mého druhého videa z Minecraftu. Je tady se mnou Frosty13, takže Frosty. Já vás zdravím. Teďka se pokusíme postavit barák a já půjdu mezi tím nastěžit nějaký cobblestone. Tam byly čarodějnice, to není náš barák. Jo, našli jsme prostě v bažině a byla tam čarodějnice, my jsme ji samozřejmě zabili. My máme odvahy trošku dost. Dobrý, takže můžeme začít. A teď začneme natáčet. Jo. Já vás zdravím, mám jméno Frosty.cz a vítám vás u mého druhého videa ze hry Minecraft. Je to společně se mnou Buchta. Čus. Omlouvám se do Buchtova videa, že zdravím po druhé. Jo. Takže já jdu caveovat, zatímco moje žena tady zůstane. Počkej, caveka. Dobrý. Dobrý, to si nechám. To se slabý, dobrý, tak jdu na autobus. Podíváme se jako provizorní takový obří hrad, jo? No jako ne moc obří, ale... Já jsem našel dokonce i uhlí už. Takže tady máme uhlí. No, netěším. Já jsem mohl vzít ty torčky, že co tam jsou. Co jsme našli v tom prvním díle. Ale tak já se netěším sám. Omlouvám se za menší lagy, ale to furt může úplně. Doufám. Já to stejný. A ještě ty dva filmy, co z toho. Takže můžete se těšit na pravidelnou sérii, budeme to... Protože máme prásky, tak to budeme udělat torčky. Často. A často to budeme vydávat. Samozřejmě budeme natáčet hru Dota 2, Team Fortress, ten si nainstaloval, Dota 2 taky. Koupil jsem si, no, spíš mi ji dal kamoš. A ještě, možná, že já bych natáčel ještě Counter Strike, protože já jsem, jo. Já asi budu dělat videa na Assassin's Creed 3, ale nevím, jestli nebudu líný, tak dám videa. Já je zase tady nějaký moty účety, budeme to co jakože bez... Utíku. Jo. Myšel jsem se tady někde viděl, ale už nevím. No to proč zabijím ty krávy? Já mám 18 uhlí, takže já jdu... Buchta. No? Musíme pak najít ještě jednu krávu, já jsem omylem zabil jednu. A nad... si ti tam štěkají. Jste za svého retardovaného Dalmatina, ale nezavře hubu. Vydržte chvilku, prosím. Dobře. Tady. Dobrý, tyčky. No tak dobrá, jsem zpět. Dost tam docela trošku štěká. Ale to je pohoda. Já mám točky a já můžu začít bovat. Jo, já mám vlastně jenom jeden kubocem. Pojď kubocem, tady máš... Ne, pojď sem! Já? Jo, sorry. Vykomám magii. Pojď sem, pojď. Na. Už běžím. Otázky, vem si otázky. Díky. A teď musíme najít ještě jednu krávu, to obstaráš ty. Já kravu ne, já jdu těžit. Sorry, božka. Ty jsi lepší kopáč. No, kopač, máš pravdu. Teda hledač. Ne. Ty jsi kopač. Tady se ještě počkat, no. Počkat, nějak to jde, jo, jde. Počkat, si zkusím dát nějak brightness.
Na stopku, stopku, že bych viděl líp. Jo. Distance. Jo, aha, tak nic. Buďku, já jdu prohledat bažiny a jdu najít nějakou krávu, jo. Jo, já jdu mezi tím těžit. Našel jsem prasátka, ale což nemám mrkev, což je hodně blbý. Uá? Do toho krávu jsem našel. Co našel? A i ovečky, takže... No, takže já jsem našel dokonce muchomurky. Jo, tak já udělám pak obří farmu. Takže možná já si myslím, že tam bude spavner. Uvidíme. Je tady dokonce i železo. Tak to samozřejmě natěž. Jo. Železo není nikdy dost. Železo jde vytěžit, ne? Dřevěným krypačem. Nejde. Vidíš. Já jedu kolečkem, aspoň 5krát a bude mi to na tu trošku nenajrečky. Tak. Máš race minima? Nemám. Tak A ani ho tady myslím, že nemám ten plugin, nebo mám ho tady. To není plugin, to je mod. Ale já vím, ale já ho musím mít, aby ti to fungovalo, ne přece. Ne. Jo, hej kamaráde, našel si spavner. Na zombiky, asi slyším zombiky. Tak mi portni. Neportnu, přijď tady sám. Nebudu zneužívat práva. Takže se ke mně nedostane. Já tě jdu najít. Jo, to uvidíš podle torčky, že tady svítí. Já si vypnu si chat. A do jaké kejvky jsi šel, Omega? Já jsem šel, no uvidíš. Multiple settings a chat office. Tak, počkej, dobrý. Chat jsem si vypnul, takže pohoda. Můžeme dát. No vidíš, když vypnu chat, už to zase tak moc neodbije. Yes, mám tě. A běž tam víc dolů, tam na tom komorku se běž podívat. Já se mezi těžím z toho, víš. Vole, mi to zmizlo. No to zmizlo. Frosty. Aha, jo, tam je vlastně na ten plugin. Joj. Někdy na to... Stopni to. Jo. Takže já se s váma loučím, čuste.